Městské muzeum Ústí nad Orlicí si přichystalo v Hernichově vile dvě nové výstavy, které se dotýkají města a jeho bezprostředního okolí. V polovině února zde byla zahájena výstava Lukesové Otec a syn a výstava s názvem Krajiny Karla Kindla. Obě dvě můžete navštívit až do 17. dubna. Výstava ukazující osobnost pěvce Jana Ludevíta a jeho syna doktora Rudolfa s názvem Lukesové Otec a syn ukazuje zejména jejich život a vztah k Ústí nad Orlicí. Jan Lukes se zde narodil. Stal se velkým pěvcem a díky přátelství s Bedřichem Smetanou mu skladatel svěřil hlavní role ve svých operách. Byla mezi nimi i premiéra Dalibora. Se uskutečnila v den, kdy byl položen základní kamen pro stavbu Národního divadla. Byla velice významná a role Dalibora byla oceněna diváky i pořadateli. Za tuto roli získal pohár. Vztah k rodnému městu měl až do smrti. V roce 1862 zde založil pěvecký spolek Lumír. Jeho syn Rudolf do Ústí nad Orlicí přišel až po 20 letech, které strávil v důlní společnosti v Libušíně u Kladna. Postavil zde vilku a začal se věnovat léčbě tuberkulózy. Zřídil si ordinaci, kde léčil nemajetné pacienty tuberkulózou. Založil a vzdělával Samaritány, což byli dobrovolní zdravotníci zajišťující první pomoc. V roce 1912 mu bylo nabídnuto místo ředitele Albertina v nedalekém Žamberku, kde v roce 1943 také zemřel. Druhá výstava je věnována malíři krajinek Karlu Kindlovi, který v Ústí nad Orlicí žil takřka od svého narození v roce 1906. Tátovým koníčkem bylo malování, turistika, fotografování, známky sbíral, ochotnický divadlo. Vystaveny nejsou pouze obrazy, ale také skici, na základě kterých vznikaly. Velké množství vystavovaných obrazů byly muzeu speciálně pro tuto akci zapůjčeny. Ty věci, které tady jsou, vy jinak nemůžete vidět, protože jsou v soukromých domácnostech, každý má tu svoji a my jsme se pokusili to pozbírat, dát to dokupy, nějakým způsobem to porovnat. Ty lidé se podělili o to, co mají doma s ostatníma. Letos je tomu 110 let od narození a 35 let od úmrtí tohoto významného malíře krajinek z okolí města, Pastvinské přehrady nebo i Vysokých Tater. Obě výstavy jsou v Hernichově vile k vidění do 17. dubna.